Zůstaňte všichni u přijímačů. Vyslechnete důležité hlášení. Občané, prezident republiky nařídil na základě 23. paragrafu branného zákona mobilizaci československé branné moci. Vyhlášky o tom budou dnes vyvěšeny. Na základě mobilizační vyhlášky se povolávají v celé oblasti Československé republiky do činné vojenské služby. Všichni důstojníci, rotmistři a mužstvo v záloze a náhradní záloze, kterým je letos 40 let,